Zdravím vás ve jménu Pána Ježíše. Poslední dobou jsem se zabýval zkoumáním vysvobození od démonů a chtěl bych porovnat praxi, kterou vidím na základě písma jako biblicky správnou, s praxí, která se dnes v církvi obecně prosazuje. Věřím v duchovní dary, věřím, že lidé mohou být posedlí démony a měli by to být právě znovuzrození křesťané, kteří vyženou démony a vyhlásí svobodu ve jménu Ježíše, ale mělo by to být jen skrze víru a průběh vysvobození má být stejný, jako vidíme v písmu. Podívejme se na místa v Biblii, kde Ježíš nebo učedníci vysloví příkaz, aby démon opustil posedlého, a všimněme si, co se přitom odehrává. Lukáš 4, 33 až 35. V synagóze byl člověk, který byl posedlý nečistým duchem, ten vzkřikl velikým hlasem: Co ti do nás, Ježíši Nazarecký? Přišel si nás zahubit? Vím, kdo jsi svatý Boží. Ale Ježíš mu pohrozil: Umlkni a vyjdi z něho. Zlý duch jim smíkl prostřed a vyšel z něho, aniž mu uškodil. Takže tady vidíme, Pan Ježíš přikázal: umlkni a vyjdi z něho, a zlý duch srazil toho muže k zemi, možná něco vykřikl a vyšel z něho. Nebylo potřeba podruhé přikazovat. Další příklad, Skutky 16. kapitola. Když jsme šli jednou do modlitebny, potkala nás mladá otrokyně, která měla věšteckého ducha a předpovídáním budoucnosti přinášela svým pánům značný zisk. Chodila za Pavlem a za námi a stále volala: Toto jsou služebníci nejvyššího Boha, zvěstují vám cestu ke spáse. A to dělala po mnoho dní. Pavlovi to bylo proti mysli, obrátil se proto na toho ducha a řekl: Ve jménu Ježíše Krista ti přikazují, aby z ní vyšel. A v tu chvíli ji ten zlý duch opustil. 12 učedníků chodilo s Ježíšem méně než 3 roky a na vlastní oči viděli zázraky. Apoštol Pavel s Ježíšem nechodil, přesto čteme, že řekl: Ve jménu Ježíše Krista přikazují ti, aby z ní vyšel, a hned v tu chvíli ji zlý duch opustil. Pokud v tu chvíli opustil, to znamená, že už nebyla žádná další chvíle, aby se mohl nečistý duch projevit. Věřím, že to tedy vypadalo tak, že Pavel přikázal a žena byla okamžitě osvobozená, bez nějakého zjevného projevu nečistého ducha. Takže lidé okolo si ani nemuseli všimnout, že žena byla právě osvobozena. Ježíš právě mnohdy řekl slovo a stalo se. Řekl ochorotému: vezmi své lože a choď, a stalo se. Přikázal bouři: utiš se, nebo spíše přikázal moři: utiš se, a to se utišilo. Bez toho, aniž by tam bylo něco mezi tím. Stejně tak nemusí být žádné demonické projevy mezi příkazem vyjdi, satane, a skutečností, že odešel. Mohou být, ale nemusí. A rozumím tomu, takže my jako učedníci po vysloveném příkazu bychom neměli vidět manifestace démonů. A když už, tak maximálně pár sekund. Podívejme se na příběh z Lukášova evangelia 8. kapitoly 27 až 33 a na to, jak ho pochopili tvůrci filmu. Ježíš něm vstoupí na břeh a vychází proti němu muž těžce posedlý. Ježíš z něho vyžene mnoho démonů do vepřů. A následující video bude z filmu Evangelium podle Lukáše. Ježíši, synu Boha nejvyššího,
Co mi chceš udělat? Prosím tě, netrap mě. Kdo vlastně jsi? Legie, prosíme tě, nezažeň nás do propasti. Nech nás vejít do tamtoho stáda vepřů. Hej! Kampa! Stop! Stůjte! Zpátky! Démoni tedy vyšli z toho muže Tam ne! a vešli do vepřů. Není to sice doslovně, ale jedná se nám o pochopení vysvobození, jak probíhá a co se při něm odehrává. A z tohoto hlediska bych se scénou souhlasil. Ježíš pošle démony do vepřů, možná během několika vteřin se démonům něco podaří, podobně jako jsme viděli. Ale potom víc ani ťuk. Je dokonáno. Muž, který spával v hrobech a musel být kvůli své demonické posedlosti spoutáván řetězí, je okamžitě osvobozen. Podívejme se, jak pochopili průběh vysvobození tvůrci filmu Skutky apoštolské, jak vyháněli démony apoštolové po tom, co Ježíš Kristus vstal z mrtvých a na apoštoly byl vylit Duch Svatý. Půjdeme do 8. kapitoly knihy Skutků, tam je psáno, že během Filipovy služby z posedlých vycházeli nečistí duchové. Filip se setkává s čarodějem Šimonem, který udivoval svou magii tamnější obyvatele. Během tohoto setkání je posednut démonem člověk, který měl nejspíše co dočinění s čarodějem, nebo byl hříšný a je posednutý. Podívejme se na tuto scénu filmu Skutky. Opět s nima můžu souhlasit. Rychlé vysvobození, během chvíle je démon vyhozen. Z Božího slova bychom si mohli ukázat další místa v písmu, která odhalují průběh vysvobození. Po vyřčených příkazech se démoni buď neprojeví, a když se projeví, ano, může dojít ke křiku, můžou s člověkem zalomcovat, ale je to otázka chvílky a poté je člověk volný. Tak by mělo probíhat vysvobození podle Bible. To vidím jako správnou praxi a shodují se s představami tvůrců biblických filmů. Pojďme si tuhle biblickou praxi porovnat s praxí, která se běžně vyskytuje v církvi. Zdálo se, že exorcismus nefunguje, ale kněz neměl v úmyslu přestat. Přikazuji ti teď opustit tuto duši mocí Boha. Přikazuji ti opustit toto místo. Boží moc přikazuje tobě. Moc tě spaluje, moc přikazuje tobě. Moc tě spaluje, moc přikazuje tobě. Patříte do pustiny. Ne, nechte mě jít. Ona je moje. Ona půjde se mnou. Nechte mě jít. Odejdi teď ve jménu Ježíše. Vyjdi teď ve jménu Ježíše. Boží oheň tě spaluje. Opakuj po mně, jsem křesťan a nikdo jiný. Amen. Ofukovací obřad.
Právě jsme viděli nějaký druh exorcismu v římskokatolické církvi. A taky jsme na videu slyšeli opakování stále stejných krátkých vět. Tato metoda se používá v hypnoze, člověk se po určité době dostává do tranzu. K výraznějšímu efektu používají předměty jako zvonečky, posvěcenou vodu, kříž. Konkrétně tady jsme viděli dřevěný. Jedná se o modlářství. Ježíš nic takového nepoužíval. Nemůžeme mít nějaký předmět a myslet si, že v tom předmětu je Bůh a když ten předmět budeme mít a budeme ho používat, tak prostě to vysvobozování bude silnější a bude mít daleko mocnější efekt. To nejde. Ježíš Kristus není v oplatku, není v kříži a podobně, že by to dávalo větší moc. Když Ježíš vysvobozoval lidi od démonů, tak nic takového nepoužíval. Naopak říkal, že máme chodit duchem, čili vírou. Potom i tradice, ofukovací ceremonie, zvonková ceremonie jsou praxe nebiblické. A to údajné vysvobození trvá příliš dlouho. Podívejme se, jaké jsou reakce právě osvobozené. Otevři oči a podívej na Otce. Vítej. Vítej, Kandelo. Jak se cítíš? Dobře, zvláštně. Samozřejmě, nadpřirozeně. Pravda? Trvalo to dlouho. Jak se cítila na začátku, protože asi 20 minut se nic nedělo. Na začátku to bylo jako, byla jsem opravdu klidná. Potom to bylo, jak to říct, nevím. Začala jsem být nervózní. Ano, a kněz začal opravdu aktivně působit na tvé straně. Ano, křičel na tebe. Jsi si jistá, že to mělo účinek? Ano, myslím, že toto je čas, toto je doba, kdy jsem osvobozena od všech démonů. Je to velká úleva? Pravda, po 2 letech. Ihned po dokončení exorcismu říká, že se cítí dobře a že věří, že konečně přišel čas, kdy byla osvobozena od všech démonů. Říkala, že na začátku vymítání byla klidná, ale postupně velmi znervózněla. Podobná metoda se používá v hinduismu. Lidé jsou postupně uvedeni do tranzu. V hinduismu to považují za projevy božské moci, v exorcismu za projevy satanské. Můžeme s autoritou vyhnat démona, ale Ježíš neučil, abychom po někom tímto způsobem křičeli. Muž jménem Bob Larson se považuje za exorcistu, nevím přesně, jestli je knězem nebo má jinou hodnost v katolické církvi, vidíte ho na fotce, je veřejně známou osobností a na svém YouTube kanálu má necelých 100 000 odběratelů. Při procházení jeho kanálem narazíte na jeden úžasný úspěch za druhým, na jednu pecku za druhou. Takže lidé, kteří neznají Bibli, zajímají se o nadpřirozenou, můžou být z toho v šoku. Jeho způsob vymítání démonů se ale mnoho neliší od, řekněme, běžného římskokatolického exorcismu. Bůh požehnal svůj lid. Děti Abraháma, Izáka, Jákoba. Za to, co jsi udělal, 7krát větší je tvůj soud. Přijde na tebe teď. Podívej se na mě, Jezábel. Řekni, my všichni odcházíme. My všichni odcházíme.
Teď. Řekni teď. Pomozte mi. Vyjdi. Vyjdi. Byl to ohromující exorcismus. Odpoledne vám vysvětlím, co jste viděli. Tady se opakují podobné chyby jako v předchozím videu. Všimněte si také komunikace Boba s nečistými duchy, kteří mluvili s ženy. A ta komunikace s těmi duchy je až přehnaná. Nikde v písmu nemáme záznam, že by učedníci tímto způsobem při vymítání komunikovali s démony. Všimněte si, jak používá Bob mikrofon. K čemu to je? Akorát to vlastně upoutává takovou pozornost. Na závěr Bob požádá o pomoc přiklížející věřící a spolu začnou přikazovat a démoni podlehnou moci Boží. Odejdou a žena je svobodná. Budí to dojem velké show s dobrým koncem. Na dalším videu můžete vidět, že Bob používá taky svou Bibli a velký kříž jako prostředek efektivního vymítání. Ucítíš něco jako zvedni se k mé tváři. Řekni, Bože, odpusť mi. Jsem zraněná. Chtěla bych Boží moc dostat ďábla. Odpusť mi, Bože. Konečně přines do mé duše pokoj. Vezmi mě, abych byla s tebou. Abych mohla být svobodná od této chvíle. Nádherné poslouchat. Bere tě do nebe, do Boží přítomnosti. Vyhodíme ďábla právě teď. Duch Aláha by ti mohl dát trochu více moci, satane. Zvedni se, satane. Řekni, jsem Satan. Podívej se na mě. Dělej. Odejdi. Pojďte, pomozte mi. Brzy odejde. Běž, odejdi. Ve jménu Ježíše. V Duchu Svatém naplňují všechny části, kde přebýval duch Satanův Božím pokojem. Naplňují každou část tvého těla jeho láskou a jeho milostí. Komu náleží sláva? Ježíši Kristu Bohu. Má moc učit nás svobodnými. Ježíš Kristus Bůh. Right now in the name of Jesus. Come out! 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 Heal him right now! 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 Hey! Hey! Stop! Look at me! Stop! Look at me! Stop! Look at me! Now! Okay. Close your eyes. Just relax. Pray after me. God, I come to you.
I repent. And I ask you, set me free. Heal my body. Come with the Holy Spirit. Come in the Holy Spirit. Right now. Oh, Come on right now. Last thing go. Says a leader. Right now. Every lie. Why? Every lie. Order me like that. Every lie. Come out. Order me like that. Come out. I will not go. I will not Be quiet. Come out right now. It's my daughter. I will Come not out. like Be that. quiet right now. Be quiet and come out. Everything. Be quiet and come out right now. Be quiet. Come out. Come out. Come out. Be quiet right now. Come out. I'm going. Come out. Come out right now. Come on, you leave it. Come out. Hi, come up. Try to walk. How is it now? I don't know if you saw what just happened there. Ich weiß nicht, ob ihr gesehen habt, was jetzt hier gerade hier vorne passiert ist. There came a woman with a cane, Da kam eine Frau mit einer Krücke auf mich zu. and the demon, she fall down, Und sie fiel dann hin. and the demon was shouting, "She's mine, she's mine. Und der Dämon schreit aus ihr raus, sie ist mein, sie I ist don't mein. let go, I don't let go." Ich lasse sie nicht gehen, ich lasse sie nicht And gehen. we prayed, Aber ich habe gebetet. and the demon said, "You are strong, you are strong." Der Dämon sagte, du bist stark, du bist And stark. then in the end, it left. Und am Ende hatte sie verlassen. Was and she could walk without crutches. Und am Ende konnte sie ohne Od Boba Larsona se dostáváme do letničního protestantismu. Na posledním videu jste viděli Torbena Sondergaarda, který je známou osobností rovněž praktikující vysvobození od démonů. Používá, řekněme, techniky vysvobozování. No a tyto techniky nebo podobné vidíme taky v podání nové apoštolské reformace, hnutí víry a tak dále. Tyto skupiny, hnutí víry, nová apoštolská reformace, tak zařazujeme rovněž do letničního protestantismu. Torben sice založil své vlastní hnutí, poslední reformace, čili oddělil se od hnutí víry, ale tu přejímá některé nebiblické praktiky. Takže bych to rovněž zařadil do letničního protestantismu. Takže jak to dělá Torben, jak vyhání démony, můžeme vidět, že sice u něho se nepoužívají předměty, jako v exorcismu, že se tolik nekomunikuje s démonem, ale pořád jsou zde praktiky, které jdou proti písmu. Démon neodchází po prvním příkazu, příkazy se musí opakovat, i když je psáno, že Ježíš vyháněl démony slovem. Matouš 8:16. Když nastal večer, přinesli k němu mnoho posedlých i vyhnal duchy svým slovem a všechny nemocné uzdravil. V Matoušovi 8 vidíme, že Ježíš vyháněl démony slovem. Nerozumím tomu tak, že by to znamenalo desítky nebo stovky slov, které bychom použili při vyhánění. Ale 2 nebo 3 slova. Například odejdi, satane. To jsou 2 slova. Čteme tady vyhnal duchy svým slovem. Ježíš Kristus slovem vyhnal duchy. Matouš 12:22. Tehdy k němu přivedli posedlého, který byl slepý a němý. A uzdravil ho, takže ten němý mluvil i viděl. Takže pravděpodobně někteří lidé posedlí byli i nemocní. Stejně tak Matoušovi 12 je člověk zbavený nečistého ducha a taky je zároveň uzdravený. Takže přichází posedlý nemocný, je osvobozen nečistého ducha a je taky uzdraven. Není tady zapsán žádný dramatický průběh vysvobození, proto si ani nesmíme domýšlet, že se něco takého dělo. Protože jinak bychom šli na to, co je psáno, nesmíme nic změnit, nic do písma přidat nebo ubrat. Apoštol Pavel tedy nikdy nechodil s Ježíšem jako 12 učedníků. Jak Ježíš chodil v těle, plně jako člověk, taky jako Bůh, činil zázraky, tak apoštol Pavel nikdy s ním takhle nechodil jako 12 učedníků. Přesto věštecký duch
ženu okamžitě opustil. Podobně taky Filip, o kterém jsme mluvili v souvislosti s čarodějem Šimonem ze Skutků 8, byl až později jmenován učedníky jako diakon. Myslím, že v 7. nebo 6. kapitole. A Filip vyháněl démony, ale nemáme zmínku o žádném dramatickém vysvobození, že by se démon držel zuby nehty a odmítal odejít, jako to vidíme dnes. Takže to tam není takové dramatické projevy ve skutkách, v evangeliích. Uznávám, že pokud je křesťan čerstvě obrácený a troufne si vyhánět démony z člověka, mohlo by to trvat déle. Ale problém je, že ve zmíněných denominacích se takové dlouhé vysvobozování stalo běžnou praxí a dělají to pořád stejně, už i desítky let. Nevidíme duchovní posun a to rozhodně není biblicky přesné. Představy režisérů a tvůrců filmu jsou jiné než představy některých letničních protestantských služebníků. Odtiaľ sa potom Ježiš pešo pobral do Týrskeho a Sidonského kraja. Tu prišla za ním jedna žena z tých pohanských končín a poprosila ho. Pane, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Moja dcéra je posadnutá démonom a veľmi trpí. Ale on si ju vôbec nevšímal. Jeho učeníci na ňo naliehali. Pane, pošli ju preč. Nech tu na nás nepokrikuje. Ježiš že nepovedal. Bol som poslaný len k strateným ovciam Izraela. Ale prišla až k nemu, klaňala sa mu a prosila ho. Pane, pomôž mi. Nie je správne brať chlieb deťom a hádzať ho šteniatám. Oponoval jej, ale žena namietla. Máš pravdu. Ale šteniatám spadnú aspoň omrvinky zo stolov ich pánov. Ježiš jej povedal. Žena, máš veľkú vieru. Nech sa stane, ako si želáš. V tej chvíli sa jej dcéra uzdravila. Ježíš řekl slovo a dcera té pohánky, která byla někde daleko od Ježíše, byla osvobozena. To je správný výklad. Nic víc, nic míň. Nesmíme si domýšlet, co se mohlo dít, jestli démoni s tou holkou několik minut škubali, nebo jestli dlouho sténala, potila se, nebo se smála. To by totiž mohlo být přidávání do slova. Přidávání do Božího slova. A právě takto dramaticky popisován průběh vysvobození, tak jak to vidíme dnes v některých církvích, nebo denominacích, nebo skupinách lidí, společenstvích, nikde v písmu není. Ježíš řekl slovo, stalo se. Řekl malomocnému člověku, kterému hnila kůže zaživa, buď čistý, a on byl uzdraven. A zřejmě i zbaven nečistého ducha bez démonických projevů. Na videu jsme viděli, že pohanka přiběhla k Ježíši a prosila ji za svou dceru. Dneska někteří charismatičtí kazatelé přibíhají k věřícím a chtějí do nich napumpovat Ducha Svatého, mají touhu se modlit za lidi, aby ty lidi něco cítili, prožívali, aby mluvili v jazycích a tak dále. Otázkou ale zůstává, jakého ducha předávají. Kristův duch, ten pravý Duch Svatý, on potvrzuje čisté slovo Boží. Všechna zmíněná hnutí mají minimálně kontroverzní učení. Vraťme se ale k tématu tohoto videa, a to je proces vysvobození. Go! Go! Go right now! Go right now! Come on! Come on! Leave her! Leave her! Right now! Come on! Come on right now! Go! Go right now! Come on! Leave her right now in the name of Jesus! Command this spirit, leave her! Come on! You spirit of fear, go! Come on! Come on! Leave her right now! Come on right now!
Go right now. Liebe, come out right now. I command the spirit of fear. Go. Come out. Liebe, right now. Come out. Go, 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 go. Go right now in the name of Jesus. In the name of Jesus, I come in man, you spirit, Liebe, right now. Go. Come out. Go. Liebe, right now. Come out. Last thing, go. Go. Let's go. One thing. Torben sice už naplňuje ženu Duchem Svatým, ale všimněte si, že se démon bude stále projevovat. Si vous vous demandez ce qu'il se passe, Book of Acts chapter 8. le livre des Actes chapitre 8, That is Book of Acts is about how the early disciples was living. c'est un livre dans la Bible qui parle de comment les disciples vivaient. We really start with Holy Spirit came over the first disciples. Le Saint-Esprit est venu sur les disciples And they continue the work of Jesus. et ils ont continué l'œuvre de Jésus. And in the whole Bible, Book of Acts, you read how the apostle was going around praying for people, sharing the gospel. Et dans le livre des Actes, on voit comment les disciples Then the demons came out with loud screams. et des démons quittent avec des grands cris. And this is what is happening now. C'est ce qui se passe maintenant. And then there's freedom. Et ensuite, il y a la liberté. The Holy Spirit will come. Il y a la liberté, le Saint-Esprit va venir. And we are here to talk with you, On est là pour parler avec vous, pray for you. pour prier pour vous. If you need freedom, Si vous avez besoin d'être libre aussi, if you need healing, si vous avez besoin de guérison, maybe you think, but I don't like this. peut-être vous vous disiez, ah moi j'aime pas ça. Oh, you can be in church your whole life and never see anything like this. Pareil, Because Jesus is the same. parce que Jésus est le même. The Holy Spirit is the Le same. Saint-Esprit est le même. Demons are the same. Les démons sont les mêmes. There's freedom. Et il y a la liberté. Hallelujah. Good talk with her. Torben opakuje stále stejná slova, vysvobození trvá dlouho, s lidmi to častokrát, mnohdy to s nima lomcuje, často křičí a podobně. Torben nepoužívá sice předměty, jako například zmíněný Bob, Bibli nebo kříž, ale zase tu vidíme snahu, aby lidé okamžitě začali mluvit v jazycích. V Bibli však nenajdeme žádný příklad toho, že by lidé okamžitě potom, co byli zbaveni démonické posedlosti, začali mluvit v jazycích. Vzpomeňme na již zmíněnou 16. kapitolu Skutku, kde apoštol Pavel osvobodil ženu od věšteckého ducha. Ta předtím říkala něco ve smyslu: lidé, toto jsou služebníci nejvyššího Boha, poslouchejte je, zvěstují vám cestu ke spáse. Takže ona věřila v Boha. Pavel ji osvobodil a pak se za ní nezačal modlit v jazycích, aby také ona mluvila v jazycích. To už bylo v době, kdy byl dávno vylit Duch Svatý. Takže v Bibli nevidíme, že by se učedníci za právě vysvobozené lidi z démonické posedlosti, že by se za ně modlili, aby ihned mluvili v jazycích. Skutky 8. Když Šimon viděl, že ten, na koho apoštolové vloží ruce, dostává Ducha Svatého, nabídl jim peníze a řekl: dejte i mně tu moc, aby Ducha Svatého dostal každý, na koho vložím ruce. Petr mu odpověděl: tvé peníze, ať jsou zatraceny i s tebou. Myslil jsi, že se boží dar dá získat za peníze. Tato moc není pro tebe a nemůžeš mít na ní podíl. A tak dále. Povíme si, o co tu jde. Ve Skutcích 8 již zmiňovaný Šimon žádal učedníky, aby dostal moc Ducha Božího. Učedníci se ale za něj odmítli modlit, odmítli možnost, aby byl naplněn Duchem Svatým, i když předtím uvěřil, i když vlastně se narodil ze slova, byl pokřtěn do jména Ježíše. To je patrné ze 13. verše.
Také to někdy vypadá, že Torben právě svým mluvením v jazycích vyhání démony, nebo uzdravuje, nebo naplňuje člověka Duchem Svatým. Na videu jste si mohli například všimnout, jak se žena modlí v jazycích za vysvobození jiné ženy, která ležela na té zemi. Právě pod dozorem Torbena se jedna žena v jazycích modlila za tu ležící. If you wonder what is happening, si vous vous demandez ce qu'il se passe, then the demons came out with loud screams. Et des démons quittent avec des grands cris. And this is what is happening now. C'est ce qui se passe maintenant. And then there's freedom. Et ensuite il y a la liberté. The Holy Spirit will come. Il y a la liberté, le Saint-Esprit va venir. And we are here to talk with you. On est là pour parler avec vous. Pray for you. Pour prier pour vous. If you need freedom. Si vous avez besoin d'être libre aussi. If you need healing. Si vous avez besoin de guérison. Pokud důkladně pročítáme Nový zákon, musíme uznat, že zde nemáme žádný důkaz, že by dar mluvení v jazycích byl používán skrze ústa učedníků k tomu, aby posedlé osvobodili nebo choré uzdravili, nebo aby skrze své jazyky předali jazyky jiným. Tím mám na mysli takovou praxi, kdy lidé drmolí jazyky před člověkem se snahou, aby to pochytil a začal také mluvit v jazycích. Yes, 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 thank you. Thank you, Lord. Taká praktika, stejně jako jiné, jsou nebiblické. Takže si je shrňme. Co se týká mluvení v jazycích, učedníci se v jazycích nikdy nemodlili za nemocné a za jejich uzdravení, za posedlé a za jejich osvobození a taky mluvením v jazycích nepředávali dar mluvení v nových jazycích. V 1. Korinským vidíme, jaký je účel daru mluvení v jazycích. Kdo ve vytržení mluví jazyky, mluví ke svému užitku. Jazyk je tedy dobrým darem pro mne. Je to k mému budování, k osobnímu růstu. Jak je psáno v Korinským, mluvím ke svému užitku. Dále mohou být jazyky ve prorockém vytržení, ty jsou pronášeny v lidských řečích. Tento druh jazyků měli apoštolové například ve Skutcích 2. kapitole, když na ně se stoupil Duch Svatý, oni pak mluvili v různých jazycích a lidé z různých národů v Jeruzalémě rozuměli jejich národní řeči. Zůstaňme ale u osobních jazyků. Tyto jazyky používají jako potvrzení naplnění duchem. Když se v nás modlí duch, tak je psáno, sám duch se za nás přimlouvá nevyslovitelným lkáním. Takže ten druh jazyku, který používá Torbe na křesťaném letničním hnutí, je zřejmě osobní. Tento nás buduje v duchu. Bůh se v nás modlí za nás. O tom je tento druh jazyka. Není určen k uzdravování, k vysvobozování nebo k naplňování Duchem Svatým, k tomu, aby jsme měli jistotu, že ten člověk je naplněný duchem. Toto nikde nevidíme v písmu. Právě k tomu, aby lidé byli uzdraveni, osvobozeni, k tomu máme horlivou modlitbu víry, to máme psané, myslím, že v listu Jakubovi, pak dar víry, dar uzdravení, dar dělání mocných činů a tak dále. Nebudu už zacházet do větších podrobností, vraťme se k průběhu vysvobození. V letničních hnutích se často delší dobu vyhání démoni, lidé křičí a svíjí se a potom po úporném boji je člověk osvobozen a případně jakmile začne mluvit v jazycích, tak je vyhráno. Je naplněn Duchem Svatým, vypadá to dobře, haleluja, následuje objímačka. Although it took a while, Candela reacted strongly to the hypnotic chants of the Padre, who never showed a flicker of doubt. I felt unconvinced by the spectacle and was dying to challenge the Padre.
Hallelujah! Sit talk with him. Každý takový služebník, který slouží k vysvobození tímto anebo podobným způsobem, má své určité postupy. Někteří se od sebe trochu liší v tom, jak slouží. Podstatné je, že všichni víceméně používají praktiky, které jdou proti Božímu slovu. Působí to dojmem, že nakonec vše dobře dopadlo a lidé jsou vysvobození a je čas na objímání, sláva a haleluja. Není to ale jinak? Mám otázky. Není to jinak, když nejsou biblicky přesní? Není to jinak, když mají bludné učení? Nejsou tady hlavními herci démoni? Jsou ti lidé skutečně osvobozeni? Já věřím, že se démon v člověku může rozněcovat a taky se může uklidnit, nebo z člověka odejít a vrátit se. Protože v Matouši 12, 43 a 45 je psáno: Když nečistý duch vyjde z člověka, bloudí po pustých místech a hledá odpočinutí, nenalézá, tu řekne, vrátím se do svého domu, odkud jsem vyšel, přijde a nalezne jej prázdný, vyčištěný a uklizený, tu jde a přivede s sebou 7 jiných duchů, horších než je sám, a vejdou a bydlí tam a konce toho člověka jsou horší než začátky. Takže příběh ve 12. kapitole je o tom, že nečistý duch z nějakého důvodu vyjde z člověka. Později se ale rozhodne vrátit, očividně mu v tom nic nebrání a přivede ještě 7 jiných démonů. Posednou člověka a je to s ním špatné. Takže když to shrnu, člověk přijme Ducha Svatého, ale nečiní pokání, nemění se, zůstává někde ve hříchu a démoni se vrátí a je jich tam ještě více, než tam bývalo předtím, než uvěřil, než na sebe nechal klást v ruce, než se za něho lidé modlili. Takže člověk potom, co je osvobozen, tak může znovu být posednutý démony. A nás by mělo tedy zajímat, co dělat, aby se démoni nemohli do nás znovu nastěhovat. I kdyby všechno to, co jsme viděli v uvedených videích, všechny ty způsoby vyhánění démonů, ty praktiky, i kdyby byly biblické a byl zatím Duch Svatý, čemuž nevěřím, stejně se podle Bible démoni mohou vrátit. Pro nás je tedy důležitá otázka, co dělat a jak žít, aby se démoni nemohli vrátit. Co máme dělat pro to, aby se nemohli vrátit? Videa, kde je akce a kde to vypadá, že se démoni brání, že se projevují a po duchovním boji odchází poraženi, jsou sice zajímavá, divácky přitažlivá, na internetu jich můžete najít hromady, ale najdete v nich pravdu, která osvobozuje. Teda aspoň já jsem takové štěstí neměl. Co nás osvobozuje? Osvobozuje nás to, že jsme v úzkém osobním vztahu s Ježíšem Kristem a neustále duchovně rosteme skrze zapření sebe samého, zvedání a nošení svého kříže každého dne, tím, že uvádíme spásu ve skutek a tak dále. V takových videí po tom boji, po tom duchovním boji, neslyším pobídky k obnovování myšlení, k bdění v modlitbách a postech, neslyším výzvu k rozjímání nad písmem a tak dále. Jan 14. kapitola, 23. verš. Ježíš mu odpověděl, kdo mě miluje, bude zachovávat mé slovo a můj otec ho bude milovat. Přijdeme k němu a učiníme si u něho příbytek. Verše 15-16. Milujete-li mne, budete zachovávat má přikázání a já požádám Otce a on vám dá jiného přímluvce, aby byl s vámi na věky.
Démoni se nemohou vrátit, pokud v nás v Duchu Svatém přebývá nebeský Otec a Syn Ježíš Kristus. Potom určitě nebudeme potřebovat modlitby za vysvobození. Tohle je důležité učit a na to se zaměřit. Jak dosahovat toho, aby v nás stále přebýval Duch Svatý. Aby jsme ho nezarmoutili, nestratili. Je psané, nezarmucujte Ducha Svatého, jehož pečeť nesete ke dni vykoupení. Viděl jsem například Torbena, že se často modlí za křesťany a vyhání z nich démony. Možná by bylo lepší místo vyhánění a natáčení klipu sednout si s nima a projít tuto teologii. Spíše se koncentruje, aby lidé něco zažívali, je to podle mě postaveno na zážitcích a emocích. Ale podobné zážitky mají i lidé v jiných náboženstvích. Nedají se přesvědčit, že to není z pravého Boha Ježíše Krista. I tady pláčou a pak říkají, jak je jim dobře, jak se cítí skvěle na duši a že z nich něco odešlo. Pokud služebník hlásá, tak jak to apoštol Pavel označuje učení démonů, a pokud ten služebník má nadpřirozené zázraky, hlásá učení démonů, předává lidem v uvozovkách Ducha Svatého, ve skutečnosti rozdává toho ducha, kterého sám má. Konkrétně v exorcismu si lidé projdou utrpením, jenom si myslí, že byli osvobozeni. Ve skutečnosti mají ještě více povázaností na démony než před exorcismem. Je to marné. Pokud lidé nepochopí, že se mají posvěcovat a nezačnou Boží slovo činit, jejich životy se měnit nebudou. Ježíš se za nás u Otce přimlouvá. V Evangeliu Jan 17. kapitola vidíme, co nás posvěcuje. Je to Boží slovo. Ježíš se modlí k Otci za učedníky a říká: posvěť je pravdou. Tvoje slovo, Otče, je pravda. A v Janovi 8 Židům, kteří mu uvěřili, Ježíš řekl: když zůstanete v mém slově, budete opravdu mými učedníky. Poznáte pravdu a pravda vás vysvobodí. Tady vidíme, co je velmi důležité. Když budeme zůstávat v Božím slově, budeme skutečnými učedníky Ježíše Krista. Zůstávat v Božím slově znamená zachovat všechno přesně tak, jak to v písmu čteme. Musíme kontrolovat i kontext, aby s ním náš výklad byl v souladu. Pokud budeme zůstávat v jeho slovu, Pán nám otevře mysl, dá nám poznání a poznání, které vezmeme vážně a začneme praktizovat, nás osvobozuje. Uvádíme Boží slovo v realitu všedního dne. Víra jako životní styl, jako způsob života. Umírejme sobě samým, abychom byli stále více v moci Boží lásky a určitě už nebudeme potřebovat kontroverzní Boží služebníky, aby z nás vyhnali démony. Jestli je skutečně vyhánějí, nevím, ale i kdyby je skutečně vyhnali, zůstává otázka, na jak dlouho je vyhnali a vyhnali je na pořád. Dejte si pozor, vše ověřujte v písmu, jestli je to skutečně tak, jak jste byli vyučováni. Nedovolte cizímu člověku, aby na vás skládal ruce a cokoliv nad vámi prohlašoval. Protože například 1. Timoteovi 4 říká: Duch výslovně praví, že v posledních dobách někteří odpadnou od víry a přidrží se těch, kteří svádějí démonskými naukami, jsou pokrytci, lháři a mají vypálen cejch na vlastním svědomí. Takže někteří odpadnou od víry. Takže vidíme tedy, že budou služebníci, kteří odpadnou od té pravé víry. Říkáme jim falešní služebníci, nechají se svést a oklamat a sami potom svádějí démonskými naukami či praktikami jiné křesťany. Poznáme je podle charakteru
nikoliv podle zázraků. Takže aby ten člověk měl lásku, aby měl dobré vztahy, aby byl pokorný, aby měl ovoce s Galatským 5:22. To musíme na tom člověku vidět. Na závěr příběh z Evangelia podle Lukáše, jak by vysvobození od nečistých duchů skutečně mohlo probíhat. Rabi, prosím tě, ujmi se mého syna. Prosím tě, pomoz mu. Je to můj jediný syn. Prosil jsem o pomoc tvé učedníky, ale marně. Pokolení nevěřící a zatvrzelé. Jak dlouho vám ještě bude trvat, než uvěříte? Přiveď syna. Tvář má teď zdravou. Jak je to možné? Všimněte si, že nečistý duch s chlapcem často lomcoval a velmi ho trápil. Otec ho přivedl nejprve k učedníkům, aby démona vyhnali. Učedníci byli posláni Ježíšem po dvou do měst, tam uzdravovali a taky vyháněli démony, ale tohoto vyhnat nedokázali. Ježíšova reakce na tuto skutečnost je negativní. Říká, pokolení zvrácené a nevěřící. Všimněte si slova zvrácené. Nebudu se podrobně zabývat tím, co to slovo znamená, ale věřím, že to může být pokárání, když se věci nečiní podle Boží vůle. Například, když se věří učení démonů namísto čistého Božího slova. A v tomto příběhu mohli učedníci přikazovat a s chudákem chlapcem to mohlo lomcovat, vždyť víme, že démon často chlapce zachvacoval. Mohlo to tak být, ale nemuselo. Jisté je, že když zazněl Ježíšův příkaz nebo pohrození, démoni prchali a lidé byli okamžitě osvobozeni. Okamžitá svoboda. Tohle je Boží vůle, jak věc činit. Pokud by průběh našeho vysvobozování vypadal jinak, není právě k nám namířené ono slovo pokolení zvrácené? Rozhodl jsem se, že chci věci činit přesně tak, jak nám to ukázal náš mistr Ježíš Kristus. Loučím se a kdyby měl někdo zájem, dávám souhlas ke sdílení tohoto videa. Můžete sdílet kdekoliv. Přeji vám Boží požehnání.